Možná jste si všimli ticha, možná ne, ale já jsem to cítil a potřeboval jsem ho. Někdy musíš vypnout, aby se znovu našel. Důvod, proč jsi začal, a já už ten důvod znám. Už bylo dost čekání. Je čas, kdy si sednout na herní židli a zapnout všechno. Jsem zpět. Streamy, videa, blbiny, výzvy. Všechno bude, ale hlavně jste tu vy. Díky, že jste tu. A pokud jsi tu novej, tak vítej. Připojte se, začínáme znovu. A tentokrát ještě tvrději.